Takže nazdar Nikaček.cz. Dneska se teda budeme věnovat digitálním tripům nebo prostě dobrovolným aktivitám. A mně se tady objevil ten zločin dobrovolný, kde si můžu zvýšit tu reputaci strážce. Jo, takže já se na to mrknu, rozhodně tamhle to bude oběť. Já se s váma vsadím. Jo, potenciální oběť. A kde je pravděpodobnost zločinu? On se tady ale objevil, ne? Some people are very upset with you. You don't want that. O, tak ty seš hovado. Náboje do pistole 32. Jo, takže dneska budou ty digitální tripy ještě. Takže nejdřív si asi dáme cash run. Tratě. No třeba tohle. Jo, jasně, to se musím ještě dostat i na to místo. To jsem teda nevěděl tohle. No, tohle vlastně digitální trip není. Takže nejdřív si dám cash run, potom tam, počkejte, bylo ještě nedostupné ve vozidle, tak já si teda vystoupím. Ještě nějaký NVZN, to nevím co je, bych zkusil potom, pokud to bude nějaká hovadina. A potom bychom si dali digitální trepy, což už je třeba takovej ten Spider Tank a takovéhle věci. Přijmout. No. Načítání, jo jasně. Takže už hraju. To by mě zajímalo, co se tam zatím děje ve skutečnosti. Dnes, co jsem si to zkoušel, tak se nesmím dotknout těch lebek. Oh shit. Ale tady se naučíte parkour. Aha, jasně, to mám jít potom. Já se omlouvám za zdržování, ale přece jenom to mám na Xboxu, takže... Ne! Ty jsi... Tak jo, dobrá. Takže... V tomhle jsem teda jako docela lamal. Spíš si zvyknout jenom na ten joystick. Oh shit, man. Jasně. Tohle je výzva, tohle budu trénovat. Jasně, je lepky. Vy jste hotová. No tak tady máte tohle, já bych chtěla dneska vyzkoušet tak od každého všechno a potom mi když tak napište do komentáře, ne já nechci to hrát znovu, potom mi do komentáře když tak napište, jestli bych to měl někdy zapáknout. Já to nechci hrát, možnosti odejít. Jo, takže teď půjdu na nějaký to NVZN, co to je? Jo, už vím, co to je jak střílíte po těch, po tom UFO, jak střílíte. To je krutý, tohle, to je kruťárna. Já v realitě, koho by zajímalo, tak mám jenom mobil a jako, že a mám tam jenom jako ruku a jakože je to
jenom jako, že je to... Pane bože. Jenom jako, že je to ta pistolka, co mám. Ježiši, co to je? Tohle jsem hrál jednou u kámoše. Teda akorát. Takže trochu vím, co tady jde. Můžu na chvilku získat takovej úzik, dá se říct. Ale pokud se neumíte trefit stejně jako já, tak vám je v podstatě na nic. A ty malý se po chvilce přemění na ty velký, no to je taky pravda. Jinak, když hraje tu hru, tak taky nějaký lidi můžete potkat, že to hrajou, jakože mají mobil a tam mají jako ruku. Jo, pokračovat. Co? Kde to je? No tady. Pane bože, na tom joysticku to nejde tohle. Pojďte sem! Víc jsem se ale do nich trefil. Stejně jako ten. Počkat, můžou se ale dostat ke mně, ne? Třeba. Ježiši, co to bylo? Pane bože! Já to vidím docela ohavně, jako nevím jak vy možná taky pokud to máte zrovna na velký obraz, tak to taky vidíte. Jo, to je ten úzik, ne? Tohle. Jo. Ježiš. Hotovo. Jo, pokračovat ještě a potom to už asi ukončím. Říkám vám, s tím se prostě netrefíte, pokud jste na mém místě. Ten úzek, ten je dobrý na tady ty velký hovady. A tyhle čmeláky, nebo co to je? Ani ne, hele. Trochu takovej magor, ne? Že tady má ten mobil jako jenom, jako že tady má a tahle uprostřed křižovatky tady střílí muzik. Tref se! Muzik. Muzik. Hotovo. No tak já si myslím, že se vám to docela líbilo. Kdo by to chtěl? Co je? Kdo by to chtěl zase, abych to natáčel, tak napište do komentářů normálně. A já na mém kanále potom prostě někdy najdete Watch Dogs, potom třeba Cash Run, nebo tohle, nebo Zone, prostě to bude třeba 20-minutový díl, kde budu furt dělat jenom tohle. Dostal jsem za to i 159 těch korun. No vlastně ty digitální trefy můžu spustit i takhle. Jo, je tady přejíždění zombíků. To mám docela oblíbený, jo. To je v podstatě, že máte halucinace tohle, takže jenom jako, že jste usli, kdybych nebyl v autě, tak on se tam prostě normálně zřítí na zem. Potom, jakmile to budu chtít ukončit, tak se probudím a probudím se. Nejčastější je asi někde v bazéně. V prázdném jako, ale. Že se probudíte. To jsem se koukal na jednoho let's playera, jako, že to hrál a on se potom probudil v bazéně a já, jakmile jsem se zkusil taky právě tohle, tak jsem se tam taky probudil. Jo, můžu tu udělat tahle výbuch a v podstatě to musím přejít zombíky. Ale teď moc přežný dobrý nejsem v tady té hře. Ježiši, to driftování, to je úplně něco jiného. A taky lehčího. Ježiš. Jo, dole tam mám i jako síla duše. Tam mám. A to mi nesmí vyprchat. A právě když je přijíždím, tak mi to dodává tu jakoby sílu duše. Když do něčeho nabourám, tak taky mi ta síla duše jako mizí. A
když dlouho nic nepřejedu, tak mi to taky mizí. Tyhle ty modry, ty dávají co vem nejvíc bodů. A vždycky před váma prchají. Normální lidi před poho, ale tady ty ne. Ježiši. Já bych řekl, že tadyhle to je docela pěkný sport, když se naučíte normálně přejíždět, tak je pěkný sport. Tohle je potom hodně dobrý. Jo, co vím, tak potom, když máte nějakou z těch her oblíbených, tak dostáváte i za tu normální body, který můžete v realitě použít na nějakou schopnost a potom, když jich máte plno, nebo prostě nějakou tady tu hru hrajete rádi, tak se vám potom odemkne tak si jako třeba do toho tanku nebo do toho auta můžete dát schopnost, že jak můžu udělat někdy ten výbuch, takže ho budu moct udělat na více místech. Třeba. Jo, tenhle výbuch myslím. Jo, jas, nevybuch. Já když chci přejet jednoho a nepodaří se mi toho, chci přejet hned tohoto, tak se mi to najednou nepodaří. A ty výbuchy jsou teďka jenom na těch místech, když oni tam nejsou. To nemá logiku. Jo, jinak tadyhle to, co vím, tak tadyhle to auto prý postavilo nějaký magoři nebo co. Že tam, když do toho jdete jako, když se vám to načítá, tak tam je napsáno, teďka pojedete v autě postavených magorů, nebo něco takového, co postavili magoři. No a já doufám, že se vám to aspoň trochu líbí tohle. Já se to když tak budu učit za kamerou a potom bych to natáčel, kdyby to někdo chtěl. Úspěch. Čeho úspěch? Co jsem udělal? Sbírejte 18. Jo jasně, to musím dělat i nějaký úkoly. To je i u toho Spidera. Já nevím, ale já se možná už zničím, tady ten úkol už asi nesplním. Protože já bych chtěl dneska stihnout od každého trochu. A tak já je zatím můžu přejíždět, že jo. Tady vidím pěknou hromádku nadšenců. Ježiši. Jo, takhle, až se to naučím, tak takhle to bude vypadat. Ne, já nechtěla ale udělat ten úspěch. Ale teď to budou i ty policajti vlastně. Zbavte se policie. Já zatím budu přejíždět tady ty a je teda minutu a půl, než se zbavím ty policie. Normálně budu jezdit, budu jenom přejíždět tady ty, jo. Nebudu se jich nějak zbavovat. Bum, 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 bum. To je krutý jako mrtvý. Ne, já si jich ale nechtěl zbavit. Když najednou něco nejde, jak prostě ne, to musí být. Mně tahle je vždycky nebo aspoň ve hrách. No ještě, že jenom ve hrách. Někdy teda. Tak pojď. Bum. To auto se chce už zbavit.
ale tady je najednou tolik zombíku, sakra. Do hajzlu, jo, už jenom 10 vteřin. Jo. Madness, získali jste dostatek duší. Čím více budete hrát, tím více dovedností získáte a budete efektivnější. Efektivnější, no. Takže já teďka, 15 minut natáčím. No, tady strom dovedností mám do tohoto auta. Si můžu dát, to je ono. Takže dám si probudit. Teď vyzkouším Spider Tank, ten je asi ze všeho můj nejoblíbenější. A potom tam je ještě nějaký plížení mezi nějakýma ufonama. To mě teda nebavilo vůbec. A ještě tam máte něco. Jednu věc tam máte, teď se ale vzpomenu na to, jaká to je. Jo, providěl jsem se úplně někde jinde. To mě zajímalo, co jsem mezi tím asi tady vyváděl. Jestli jsem v realitě náhodou nepřejižděl ty lidi tady. Takže digitální trpy, co tady je? Jo, ještě tady je Topsy. Nebo víte, ale jo, dám si toho Spidera, na toho asi všichni nejvíc ze všeho čekáte, já si myslím. No zase, hodím držku, prostě tady to máte. Spider Tank, bitch. Ale tenhle tank, ten je prostě krutej, to... Krutý. Máte tady i kulomet. Musíte tady v podstatě zabít ty policajty. To auto zkusím zničit jenom tím rotačákem. Můžete se dostat v podstatě i co nejvýš. A potom nemáte přehled, jestli jste teďka v podstatě rovně nebo ne. Je krutý strop. Oh. Jo, ale přežil jsem to. Musím ještě zabít 7. Už jenom 3. Počkat, co to je. Zase úspěch. Zničte satelitní maják. OK. Já jsem se dostal i k tomu, že musím zničit i metro, který je už docela jako těžký. Pokud se teda ten Spider na tom tanku neuchytí jako, tak potom je to těžký, ale jinak je to lehký. To je krutý tohle.
Už možná chápu, proč ta grafika není nic moc, protože v tady té hře se dá dělat tolik věcí. Že jako s tím se ty tvůrci museli nadřít a tu grafiku udělali aspoň jako GTA 4. Takový lepší jako GTA 4. Jo, takže já si myslím, že ta hra je dobrá. Že tomu dává jenom 8 z 10, protože dneska prostě grafika musí být nejlepší ve všem. Jako já taky souhlasím, že grafika není nic moc, ale když to přirovná s tím, kolik aktivit tady je, tak potom je to docela neférový, že tomu dává jenom tak málo. Jo, tak sniper, jo. Já ti ukážu snipera. Počkat, cože mám zničit. Jo, určitě ten nákladák. Když skáču, tak jsem rychlejší, jo, aby se někdo nedivil. Proč furt skáču jako rychle. Komu nejde dohnat, tak to je tím, že musí skákat. A skáče se Ačkem nebo Xkem, to záleží na tom, na čem to máte. A je na to, že je to jenom tak jako dohnat ho je docela už lehký, ale potom ho zničit to už není zase tak lehký. Tak běž. Ne, já nemám energii, já kouknu. Ne, já nemám energii, tak já se omlouvám, ale... Takže tady máte Spider Tank, potom teda dáme si ještě asi toho zhůlence teďka, že letím, a potom to plížení, to nebudu dělat, to jenom no, i když to ani nebudu zapínat, protože je to taková hovadina. To já bych sem ani nedával, protože tam v podstatě máte jenom auto jako srovnaný za sebou nějak a teď tam je třeba 20 těch strážců, kterým jim svítí oči, takže vlastně vidíte, kam se jakoby koukají. Jo, ale dostat se tam, to je hardcore. Tak teď si dám nějaký to Pumbilis, nebo jakže se to jmenuje, a už bych to asi ukončil. Ach jo. Jo, a pokud byste chtěli, tak možná, že bych natáčel i toto, kdybyste měli zájem jenom tak. Jo, samozřejmě když tam bude nějaká příběhová část, jako ty ukázky a tak samozřejmě, že to budu přeskakovat, jo, ale prostě jenom z té stránky, že je to dobrý i v grafice a tak, protože hodně lidem dneska záleží na příběhu. Mě ten příběh nabavil, ale jakmile jsem přeskakoval ty příběhové scénky a tak mě to potom hned víc bavilo prostě jako. Takže já si myslím, že by to mohlo i vás víc bavit. Vlastně ten digitální trip, že jo. Takže já si dám tohle zhůlence. Psychedelic. Tam jste fakt ale zhůlený, jo. Tady je docela v pohodě. Psychedelic, jako to je fakt psychický tohleto. To je úplně mentální tohle. Mentos, tím nějak nenarážím na menta, jako wow. No, tady to máte. Nepřijde vám tohle naprosto zvolený. Nemusím se trefit. Jo, já jsem se do toho trefil, jo. Dobře, já. Ne! Sakra. Tohle je jako docela těžký, vypadá to, že je to lehký, jo, ale fakt je to těžký.
Ten musí být namrdaný. Pane Bože. Tref se do toho, sakra, to je plný metal, podle. No, už je to zase v hajzlu. To je, co to dělá blbě, sakra? Zkuste napsat komentář. Jako sice tohle je pěkná hovadina, ale jako zajímá mě, co tam dělám špatně. Jo. Abych to nezařekl, ale teďka už je to docela lehký. No. Tak nic, no. 27 minut, takže já se s váma učím a čau čau.